2-2 v prvním setu. Hrádek vede 1-0. Dobře! 1-1 ve druhé sadě. 2-1 vede Gabriš. Šest tři, sedm tři, osm tři, devět tři, deset tři, deset čtyři. Takže 1-1 na sadě je to teď. Tady hraje kočka Veselovským. 4-2 pro kočku, ale Veselovský vede 2-0 na sady. Pět vede Gabriš. Pět, sedm. Šest, sedm. Osm, šest. Devět, šest. Devět, sedm. 9-8. 10-8. Set ball. No. 11-8. Třetí set, třetí sadě vyhrává Gabriš. Jedna nula.
kde hraje Veselovský se Spočkou. Veselovský vede 2-1 na sety a je to 8-8 ve čtvrté sadě. Ale půjdem zpátky. Tady vede Gabriš 3-1. Tři. Rádek se ujímá vedení. 3-5. Tři šest. 7-3. Sedm, čtyři. 7-5. 6-7. 8-6. 8-7. 9-7, 7-9. 7-10. Takže 2-2 na sady. Takže budeme sledovat pátou rozhodující sadu. Vedle utkání už skončilo. Veselovský nakonec ho vyhrál 3-2 na sady. Nula dva. Nula tři. Jedna tři. Čtyři jedna. Změna stran. V páté sadě a Rádek vede 5-1. 6-1. 7-1. 7-2. 8-2, nebo 2-8. 2-9. 10-2. Takže Rádek nakonec vyhrál 3-2 na sady. Už je pátá sada skončila 11-2.